Před 2 lety vyšla hra Fall Guys, nejdřív byla na Steamu za peníze, od teďka se dá zahrát jako free-to-play hra na Epic Store. Já to za ty 2 roky ještě nehrál, takže ahoj, já jsem Dave a vítejte u mých prvních dojmů ze hry Fall Guys. Jako důkaz, že jsem tuhle hru ještě nehrál, použiju tuhle tu tabulku, to je, když zapnete tu hru poprvé, tak vám tady vyskočí EULA a nějaká ta zásady ochrany osobních údajů a takový hovadiny. Zkrátka to jsou takový ty texty, které mají asi 3 miliony stran a nikde to nečte a jelikož mě to odkáže na nějaký externí link, tak nebo na link na externí síť, což znamená, že mě to vyhodí hru a zapne internetový prohlížeč, tak já to taky nepřečtu. Souhlasím s tím, zítra zjistím, že prodávám auto, že jsem se přidal ke komunistům a že dlužím 2 miliony dolarů, já nevím komu. No nic, jdeme na to. Aha. No, tak tím pádem tohle jsou moje první dojmy ze hry Fall Guys. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád za like. Popřípadě napište komentář konkrétně, která část se vám z tohoto videa líbila nejvíc. Tohle musím rozchodit. No dobrý, teď to vypadá, že se to rozchodilo, tak já tady vyplním svůj datum narození. Ovšem, datum si nechám pro sebe, je takový spoiler, jsem starší než vypadám. Dobrý, tak podobně Fall Guys. Tady přeskáčem, jasně, rozumím všemu, všechno jsem četl, ale bezadní si trhl shift. OK, jdeme si vytvořit svoji ibalkin tabletku. Mám tady nějaký outfit, můžu si změnit barvičky. Předpokládám, že když jsem začal, tak tady nemám žádný věci, co si můžu dát na sebe, nebo čím se můžu oblíct, že tady asi budou nějaký základní věci, jo, tady jsou nějaký pozdravy, jasně. Jo, to asi, to pak asi si s tím, jak to jak funguje. Kouknu se na options, jestli všechno sedí. Dobrý, tak jsem se to nějak nastavil, ale koukám, že to nepodporuju, že tahle hra nepodporuje poměr stran 20:9, ve kterém se snažím natáčet, ale myslím si, že to nebude problém, že to udělám normálně 16:9 v editu. A co klávesnice je? VSR, jump a mezerník. Jasně, to už jsme nás naučili, jo, to jsou ty emoty, které si můžu vybrat. OK. Já si slumím hudbu, ať nás to neruší. Já vůbec nevím, jak to dopadne, jo, co se týče nastavení hry a nastavení hlasitosti a podobně, aby to nějak nervalo, ale zkusím se nějak s tím poprat. Neměl jsem šanci si to vyzkoušet, hrají to přece poprvé. Tak tady koukám, že je tady nějaký shop a předpokládám, že pak tady si můžu kupovat ty outfity, itemy, blbosti. Když ta hra je free to play, tak něčeho ty prachy těžit musí, že jo. OK, ale to zatím nechám být. Co to nějak vyklikám a asi to můžeme zkusit rozjet. No, naproto, docela to trvalo, no, pár 10 sekund to bylo. Aha. Kdyby náhodou tuhle tu hru nikdo neznal, což si nemyslím, tak se jedná o takový Battle Royale, něco ve smyslu Tak ještě ohrát nebo Wipeout, to jsou takový televizní pořady, kde vlastně je vás nejdřív hodně a postupem času, moucha mi tady straší, postupem času prostě ty lidi nebo ty hráči vypadnou. Je to na několik kol, záleží podle toho, kolik lidí vypadne hnedka. No asi bude lepší, když vám to názorně ukážu, já tak tady zrovna špatně, když vám to názorně ukážu, než když se budu snažit vysvětlovat. Popravdě ani já, jelikož to hraju poprvé, tak jediný, čeho se tady to snažím vysvětlit, tak je z toho, co jsem viděl. No, ale to jo, ještě bych si tady rád nastavil citlivost myši, mám to docela dost citlivý. Ale skvělý. Do prčic. Ne, rada. Ale byl jsem chvíli první. a teďka tady vypadá docela blbě, je? Kolik nás může projít? A 40. Napravo nahoře, tabulka. A skvělý, dobrý.
No, tak jsem první kolo s tím s tou svojí Viagrou dal, no. Okej. Ale proběh jsem jenom první mapu, ale chápu, proč je to tak oblíbená hra. Je to docela takový, je to chytlavý, jo. Taková ta soutěživost mezi těma hráčema je. Okej. Tak tady to vypadá, že budeme přeskakovat nějakých rotujících se disků a ty nás budou vyhazovat. Úplně všechny mapy neznám, jo, já jsem nakoukal, sice pár hodin jsem na streamech nakoukal, jo, jak ty lidi hrajou, ale myslím si, že je lepší si to zahrát, abyste věděli, o co jde, než jenom na to čistě koukat. Ty jo, a tahle mapa už vypadá komplikovaně, takže to jsem zvědavý. Tak co je? No, okej. Tak co nás tady čeká? Už ty rotující disky tady hnedka, jo? Jej. Okay. Ty bylo dobrý. Jo, teď se tady vyhýbat míčům. Na to, jaká tady blbost, jo, tak to je docela dobrý. Okej, no. Fall Guys jako hru samotnou vnímám už od vydání. Vím o ní. Právě, že to byl trend na Twitchi, takže na to jsem se dozvěděl, že tady něco takového jako Fall Guys je. Já nevím, co dělá tyhle ty... Ne! As. Jo, druhý. Asi to je takový to štěstí začátečníka. No, o čem jsem mluvil? Jo, že Fall Guys jako hru vnímám už od vydání. A byla na Steamu asi za 20 euro, jestli se nepletu. A říkal jsem si, jo, vypadá to dobře, taková srandička, až to bude ve slevách, tak si to koupím, úplně to nespěchám. Dobrý. Pak jsem zjistil, že to odkoupil Epic Games, nebo nevím, co se stalo. A dostal to pod sebe Epic Games a tak to dávali jako free to play na Epic Store, jsem si říkal skvělý, tak si to zahraju. Doposud jsem si to nezahrál. No a teďka využívám toho, že se zase snažím rozjet YouTube. Tak si natočit svý první dojmy. A zatím ty dojmy jsou dobrý, je to prdé, jo? Je to sranda. Jenom by mě zajímalo, kdyby nás třeba bylo na nějaký LAN party 10 lidí, jestli to rozchodíme. Co jsem slyšel, tak je to takový, že si můžete pozvat lidi k sobě a s tou partou hrát ještě s ostatníma lidma z onlineu. Takže úplně asi čistě po LAN to nejde, nebo aspoň tak mám za to, že to tak je, ale hraju to poprvé, takže třeba se pletu, třeba říkám kraviny. Uvidíme, no. Jej, tak to leží právě komplikovaně. Já ani nevím, co mám dělat, popravdě. Press lip button. Takže mám mačka tyhle ty čudliky, jo. Je takhle, takže jako chápu to správně, že jsem nějaký, že patřím zeleným týmu. A musíme mačkat čudliky a změnit je všechny na zelenou? Nebo se pletu? Tady popravdě se omlouvám, že vám nemůžu říct, co dělám, protože sám nevím. Já jsem si ani nesoustředil na to, na nějaký popisek nějaký ty hry, protože jsem kecal.
Já mám tady mačkat nějaký batny, ale co to znamená? Jako... Jo, počkej, já musím... Počkej, ne tak, ne tak. Jo, už to chápu, je tady hromada zelených batnů, mezi tím se nachází nějaký žlutý. A já právě musím máčnout 5 žlutých batnů a být mezi prvníma 11 hráčema. OK. To pak jo, tak nemám tady zběsile skákat po čudlíka. Já jsem si poprvé nevšiml, že když jsem skočil na jeden žlutej, že mě to přičetlo bod asi. A tak jsem si neuvědomil, jak to funguje. Au. Ten úplně nechtěl. Hele, žluták. No sakra, to už nestíhám. Mhm. Jsem myslel, že projdu. A prej ne. No, sakra. Tak kde je tady nějaký žluťák? Teďka rodič skáču. A ještě jeden žlutej. A už se začíná kvalifikovat lidi, sakra, to není dobrý. Je to takový hodně o náhodě, sakra, už jsem, je to takový hodně o náhodě, si myslím. Že zrovna musíte mít štěstí, že skočíte někam, kde je zrovna ten button, jak se mi stalo tím čtvrtým. Teďka vidím jeden žlutej. No tak. Yes. Ach jo. Hraju tady kreslenou hru, vypadá to jak hra pro 6letý děti a raduju si úplně stejně jak 6letý dítě, když vyhraju, no. Prostě ta soutěživost je tady brutální, no. Musím uznat té hře, že to umí dobře takhle. No celkově takový ten koncept, kde je vás více hráčů a musíte být mezi prvníma, nebo musíte vyhrát mezi několika hráčema, jako například Battle Royale hry, PUBG, Fortnite, Warzone. Ta soutěživost je tam brutální, ale lidi chtějí prostě vyhrávat, to je lidská natura, no. A tohle je taky ten stejný princip, proto ta hra tak funguje. Skvělý. Ale jo, můžu si zasáhnout do nastavení mezi tím, co běží hra, jo. Já si tady stlumím trochu citlivost myši, protože stačí do toho fouknout a otáčím myš o 360. Jaha. Tady se jde taky ten konzolový problém, že se myš chová jak joystick. Má rychlostní limit. Jaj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 
než vyšel ten remaster. Kde taky to byl odflákli konzolový port na kompa a potom jsme si stahovali různý modifikace, abychom tu hru opravili natolik, aby se dala hrát. No, uvidíme, uvidíme. No, každopádně s tou mojí Viagrou teda postupujeme dál a vypadá to, že bychom se dostali do posledního kola. Tyhle, kdybych to vyhrál, to byla nahoru jako prase. Jo, takže tady lítají nasraný nosorožci a my musíme zůstat uvnitř arény, jo? A tohle už je survival, to znamená, že už, že přežije, ale to už vypadá na finální mapu. Že tady už se fakt hraje o první místo. Přežije ten, kdo zůstane poslední. Tak jdeme na to. Nevím, co teda dělají tyhle ty lightsabry a... Ne, ta zelenina.
Tak já si nevybavím, jak se jmenuje, nevím, co to je za druh zeleniny. Yeah. Počkej. Jo, tak to je dobrý, že se ještě můžu zachránit, ty krása. Hele, tady je nějaký čas. Koukám, že je ještě nějaký 30 sekund, musíme vydržet. A takže to znamená, že ještě tohle není finální kolo. Že kdo vydrží těch 30 sekund, pokračuje do další mapy. No, ale jako když takhle koukám to bejka a jo, málo jsem to zakřiknul. Když takhle koukám to bejka, tak jsem si říkal, že je docela předvídatelný. Ale vzhledem k tomu, že mě odpinknul hnedka při startu, ty jo. Daří se, no. OK. Ty vole, já fakt mířím k vítězství. Tak jsem kecal, ještě to není poslední mapa. Final round, aha. Tak tohle už je finál. OK, a tady valej takový ty boxovací tyčinky, když to takhle řeknu, a musíme přeskakovat pod lejzat, že jo, takže tohle jsem na streamech viděl, ale uvidíme, jak mě to půjde, no. Jo, dobrý. Ach jo, já jsem si neuvědomil, že jak to funguje, že když dlouho stojíte, jo aha, takže ono to je jedno na jaký je to barvě, jo, ono záleží, když se na to stojí dlouho, tak to časem odpadne. Jo. Tak to jsem nevěděl, no. A měl bych to vidět, když tady má chvíru, kolik jsem toho nakoukal. A pak ty jo, ale dobrý. Vyhrál i Balgin. Je, skvělý. Škoda, že nevyhrála Viagra. Soutěž práčků. OK. No, tak tady nějaký ty pontíky. Vůbec netuším, co jsem vyhrál, vůbec nevím, co to znamená, to bych musel chvíli, jo, tak nová barvička na svoji Viagru, jasně. Uvidíme, já se s tím asi budu muset trochu pohrát offline, víc toho nakoukat, jestli bych to chtěl jako hrát vážnějc. Tohle je takový úplně první dojem. Úplně první dojem a musím říct, že velmi pozitivní, jako, aha, nějaký update zrovna. Já to radši mačkat nebudu, mě to vyhodí hru a já mám strach, aby mě to nezničil záznam, tak já tady jenom rychle to ukončím. Já jsem docela nadšený, jak se mi na poprvé dařilo, prostě štěstí začátečníka a jde to znát, že jsem tady nový, jinak by se nedostal se takhle daleko, no. Hele, určitě si tu hru zahraju znova, určitě ji budu chvíli hrát, já doufám, že nespadnu do nějaký pasti a pak mě ta hra nebude chtít pustit od kompu a jít spát, nebo prostě takový ty situace, že vás ta hra chytne natolik, že musíte to pařit dál. A jak říkám, pozitivní dojmy, bavilo mě to, chápu, proč je ta hra tak úspěšná a doufám, že to bavilo i vás, tyjo. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, stejně jako mě, tak budu rád za palec, klidně dejte i dislike, nějaký komentářík, budu rád za odběr. Každopádně, ať mi ten YouTube nějak trochu frčí, jo. Já už tě nebudu dál kecávat. Mějte se. Čau.
Moucho, kurva.